zranil se jim Bergeron, a tam se ukázalo to, to okýnko, a teďka možná Honza Kovář, ale Bosnu se jim právě nelíbila ta jeho plus minus bilance a radši si vzali hráče, který boduje stejně jako Honza Kovář, ale je v plusu. Je v plusu hodně. Je na čase zase trošku rozvířit to český okýnko a podívat se na naše kluky v zámoří. A dneska bychom se chtěli věnovat Honzovi Kovářovi, který dostal once in a lifetime opportunity. Tak nějak. A jak to vlastně s ním začalo, ta jeho štace v NHL? Před sezónou se rozhodl, což teda jako já mu tleskám hodně, opustit teplý, dobře placený místečko v ruský KHL a risknout... Trošku oxymoron, teplý místečko v ruský KHL. Trošku oxymoron, jo, nedává to moc smysl, protože, ale víme, jak to myslíme, jak to myslíme. Podepsal, řekněme, dobrou smlouvu v NHL od Islanders. 2 miliony dolarů na rok mu garantovali a jednocestnou smlouvu, což je prostě pro hráče, který nebyl draftovaný a který vlastně v NHL ještě neohrál ani zápas. Hodně dobrý podmínky, hodně v něj věřili, odešel, že jo, jim Tavares před sezónou, měl hrát druhýho centra, takový byl plán. Jenže přišla příprava a příprava v NHL není nic lehkýho. Tam vlastně kdo se tam nestačí trošku bodovat. Tam opravdu ty hráči, kteří si chtějí vybudovat to místo v základní sestavě, tak musí ovládnout tu přípravu. Tam měl dva Honza Kovář odehrál 4 zápasy, 2 bodíky, což není to úplně špatný. Problém tam byl s tím, že se mu úplně nezapadnul do té koncepce Islanders, protože Islanders je dravý, rychlý mužstvo, který hrajou hokej nahoru dolů. Honza Kovář, rychlá myšlenka, ty nohy horší, no. Vlastně v KHL Honza Kovář byl za to chytrýho hráče a na tom velkém kluzišti se to ukazovalo být nesmírně platnou a... Částí mužstva, protože tam je hodně prostoru, ale v NHL je to přece jenom o té rychlosti. Přesně a tak. V Islanders se jim to nelíbilo. Tak Islanders teda rozhodli, že ho poslou na farmu, čiže by vzali 24 hodin otevřený okno, že se ho někdo může vzít. A vzal si ho Boston, že jo. A tam je to teďka jak, ta situace? No v Bostonu odehrál několik zápasů. Tady letěly dokonce i jako věci, že se teda bude už vracet do Evropy a všechno možný, ale ono to není pravda, že jo. Není to pravda, no je to takový nějaký. Vlastně ani podle mě Honza Kovář neví, jak to s ním bude. Protože odehrál několik zápasů. My to víme. Nemá špatnou bodovou bilanci. Asi udělal 10 bodů. Směrem dopředu to není zase tak špatný, jako by na tom bodu. Ale problém je, že v bilanci plus minus je minus 11. Minus 11 dokonce. Minus 11 s posledním zápasem. A to je špatný. To je špatný. Na farmě je to hodně špatný. Protože... Zranil se jim Bergeron a tam se ukázalo to okýnko a teďka možná Honza Kovář, ale Bosnu se jim právě nelíbila ta jeho plus minus bilance a radši si vzali hráče, který boduje stejně jako Honza Kovář, ale je v plusu hodně. Takže je to vlastně stejný případ, jako když ho prostě poslali do Level Niche Islanders, bylo to s tím, že dopředu všichni víme, schopný hráč, má to v hlavě v ruce, ale dozadu poslední hra do obrany prostě není jeho silná stránka. A ta v NHL musí být na stejném levelu, řekněme, jako hra dopředu. S jeho věkem to bude těžký, aby se chytil v NHL. A pokud tu šanci, já jsem rád, že bojuje pořád o tu šanci, ale bude to pro něj těžký, protože když se podívám na NHL jako takovou a kam se ta hra vyvíjí, tak ta rychlost je hrozně důležitá. Mladí hráči to ovládají tu ligu. Fakt rychlý, ono se to nezdá, že to jako, když je někdo rychlejší bruslař, tak je to důležitý, ale dneska tím, jak se ten hokej hraje v NHL, tak je to opravdu důležitý, protože třeba Braden Point, Mitch Marner, Austin Matthews, Connor McDavid, to ukazuje zápas co zápas. Ta jeho rychlost, to je jiný level. On prostě namaže rakety a obránci vůbec nestačí. Nemá šanci. Bylo by bláhový. To ani nechcem, ale... Tak jenom má šanci, prosadí se, dostane aspoň čuchnout jako šanci v zápase. Protože ani to podle mě není jistý, jako.
Za mě teda. Já si myslím, že to je opravdu 50 na 50 teďka. Já si myslím, že ty šance jsou ještě menší než 50 na 50. Si myslím, že jeho šance byla právě, když se Bergeron zranil a bylo jasný, že bude minimálně 4 týdny bez hokeje, tak tam ta šance byla. Ale tím, že nesáhli po Kovářovi rovnou, tak já si nemyslím, že by ho po něm měli chtít sahat teďka. Obzvlášť, když je Bergeron blíž návrat. Jo. Pravděpodobnější návrat do Evropy, ale samozřejmě doufáme, že se prokouše do prvního mužstva. Za nás Icing. Palečky. Je to tak. Tady asi není moc úplně vyzývat diváky a fanoušky, aby nám navalili komentářů, protože ty počítám, že si stejně všichni přejem, aby Kovář do NHL prorazil. Takže se s váma asi dneska jenom rozloučíme a sdílejte, odbírejte, lajkujte. Zapomněli jsme na něco? Ne. Dík. Mějte se.